Když se v Týnci zatopí pod kotlem neboli pod kotlíkem, tak se za chvíli celou obcí line vůně gulášů. To se pak začínají pomalu scházet lidi, ale nejdřív se ten guláš musí uvařit. Areál Velkého hradíšťku v Týnci u Břeclavi je nádherným místem k setkávání u vinařských sklípků. A právě zde se koná každoročně soutěž nejen gulášů, ale také burčáků. Pořadatelem je totiž spolek Vinaři z Týnce. Náš vinařský spolek se jmenuje Vinaři z Týnce, fungujeme asi 12. rokem. Předtím jsme se jmenovali Český zahrádkařský svaz, ale přejmenovali jsme to, aby to vyznělo. A pořádáme 4 akce do roka. V březnu výstavu vín na kulturáku a potom 3 venkovní akce tady na tom Velkém hradíšku. V červnu otevřené sklepy, teď v září soutěž gulášů burčáků a v prosinci ochutnávku mladý vín a zabíjačku. Program dnešního dne je takový, že ve 12 hodin se zapálilo pod kotlí, zhruba do 3 do 4 hodin se bude vařit a pak se začnou vydávat degustační porce. Je tady 8 týmů. Hodnotit bude veřejnost formou žetonů. Ty my jsou místní, anebo máte tady i nějaké přespolní? Jsou místní i přespolní, i zahraniční, dokonce ze Slovenska. Jsou tady žižní vysekulané, to jsou kamarádi ze Slovenska, pak jsou tady 4G, to jsou z Gumotexu partička, pak je tady partička z Hrušek, pak je tady partička z jižních Čech, od Jindřichova Hradce, pak jsou tady místní, Václav Gábl tým, fotbalisti místní, myslivci týnečtí a tady máme babi z jamy, plus ještě dělají kulturní program pro děti, malování na obličej a tak různě. Výborně, a co vinaři, mají taky svůj stánek? No máme, ale ne s gulášem, máme pivo, limo a nějaké občerstvení k tomu na večer, až bude po guláších. A jak je naším zvykem, jdeme týmy vyspovídat. Jako poslední byla zmínka o týmu Babi z jamy, které připravili také program pro děti. My jsme spolek vlastně žen a dívek tady z Týnce, které zajímají rukodělné práce, pořádáme tvořivé dílničky a taky pracujeme s tradičním lidovým ornamentem. Proč Babi z jamy? Jak vznikl ten název? Já myslím, že všechny okolní vesnice nám říkají jamaři, to se tady moc dobře ví, takže vlastně od toho se odbíjí ten název Babi z jamy. Jaký guláš jste dneska připravili? My jsme dneska připravili segedínský guláš, ale my připravujeme tady tento guláš každý rok, takže je to tradiční segedínský guláš z Babi z jamy. Klub žen Babi z jamy pro děti připravili dílničky s podzimní tematikou a také malování na obličej. O děti se postarily mladé dívky, kterým říkají babenky. A už se přesouváme k zahraničnímu týmu ze Sekul. Jaký s tým zastupujete? Tak zastupuje, musím si to prečítat, Žižniví Sekulané. Ano, lebo jsme ze Sekul, no a Žižniví jsme též, no tak teda, co budeme si nalhávat, tak jsme si tam dali naše pravé jména, ano, no. Účastníte se této akce v Týnci, vaření gulášu pravidelně? Pravidelně teda se nezúčastňujeme, prostě keď nám to čas dovolí. Jsme tady po 4. My máme družbu jako hasiči Sekule Týnec, měli jsme 50. výročí, před 2 měsícama jsme oslavovali a tím pádem se ta družba už presunula aj do dalších oblastí. Tradičními účastníky jsou i fotbalisti z Týnce. A my bychom se rádi zeptali pana předsedy, jaký guláš připravili? Takže dobrý den, my jsme dneska připravili hovězí guláš, je to hovězí guláš z Klišky. Máme tam samozřejmě tajné ingredience, ale ty prozrazovat nebudeme, necháme to až na posouzení našich účastníků. Nálada i počasí vyšly na jedničku a soutěžení, tak o tom to až tak není. Spíše o setkávání přátel. Další akci, kterou pořádá spolek Vinaři z Týnce, bude v prosinci, a to ochutnávka mladých vín spojená se zabíjačkou, na kterou vás vinaři srdečně zvou. Více informací naleznete na Facebooku nebo Instagramu spolku.